Zdravím, přišli jste si pro příběh s Evy na zápisníku? Tak tedy... Pohodlně se usaďte, začínáme. První zápis, jaro, roku 1877. Přednedávnem, když si má kamarádka a skvělá parťačka Komi zvolila usedlý rodinný život před tím cirkusovým, začala jsem si psát deník. Ona byla poslední z našeho bývalého týmu a tak se mým jediným posluchačem staly stránky deníku. Zprvu nevyslechli nic příliš odlišného od běžné rutiny, která mě postupně začala tížit. Nicméně, události posledních pár dnů je značně zpestřily. Mělo se to takto. Od chvíle, co jsme s cirkusem opustili město Rezun, nás pronásledovalo opravdu mizerné počasí. Neustávající slejvák, plesky, hromy, chvílemi dokonce i kroupy, přestože neměly správné podmínky pro vznik. Došlo to tak daleko, že se kola maringotek zabořila do rozbředlé půdy až po podlahu vozů. Ani stádo koní by je nevytáhlo, nehledě na to, že i oni se bořili do bahna. Ti z nás, kteří byli alespoň částečně sigoni, se pomocí kouzelných kruhů pokusili maringotky vyzvednout a v skutku se jim je povedlo vytáhnout i poposunout. Jenže to byla marná snaha. Museli by každou jednu maringotku nadzvednout a posunout na suché místo. Takové bylo v nedohlednu a pro těch pár z nás se sigonskou krví bylo náročné i při perfektní spolupráci být jednu takovou vyzvednout z bahna. Byli jsme tedy lapeni ve formující se bažině. Už jsme pár neústupných bouří zažili, divočejších než byla tato, jenže tohle bylo něco zcela jiného. Začala jsem být podezřívavá. Konstantní průtrž trvající bez ustání několik dní mi na tuto oblast přišla nepřirozená. Navíc ty náhodné kroupy do toho. Ve svém podezření jsem nebyla sama. Principál chodil od maringotky k maringotce a zcela očividně něco hledal. Ani jsem se mu nedivila. Mezi osazenstvem jsme měli nejen kreaty, jako ostatně každý správný cirkus, ale i sigony a forty. A z nich hodně nově příchozích. Nějaký škodolíbý sigon mohl tu bouři neustále prodlužovat, nebo tu máme forta sabotéra. Jenže bez důkazů, jen se spoustou podezřívavosti, toho ani sám principál moc nezmůže. 14. dubna 1877. Čtvrtým dnem uváznutí kolem nás k večeru projížděla maringotka, podobná těm našim. Ale byla na tyto podmínky zcela očividně připravena. Její kola byla mnohonásobně širší, aby se nebořila, ovšem i s touto vymožeností museli táhnout tvorové, jež jsem všeru považovala za koně, o neskutečné síle. Jejich otěže leželi v klíně muži zahalenému tmavým pláštěm s kapucí, chráněným širokou dlouhou střížkou přesahující šíři maringotky. Vedle něj se v chladném světle soumraku leskl pravděpodobně krkavec. Myslím, jsem žádného osobně neviděla, ale v ránu sahající sedícímu muži po ramena také ne, tudíž jistě krkavec. Koukala jsem na ně z okýnka, jak si tam pod střížkou klidně sedí a dostala z nich zvláštní pocit. Nebyl to strach ani znepokojení, spíš podezřívavá zvědavost. Proti zdravému úsudku jejich maringotka zastavila kousek od nás. Pokud by se rychle nerozjeli, ani ta speciální kola by jim nepomohla. Zahalený muž se skočil a vydal se přímo k principálovi maringotce. Zmizel mi z dohledu a přes bubnující déšť nebyla šance je slyšet. Otočila jsem se zpět k jeho vozu, kde vyčkával krkavec. Na moment se mi zdálo, jako by na mě zíral a z prosté dětinskosti já zíral zpět na něj. Během pár minut byla téměř kompletní tma. Jediné, co šlo lidským zrakem zřít, byly kapky blýskající se ve světlech maringotek a velmi hrubý obraz vozu našich návštěvníků. Díky své fordské schopnosti jsem měla tu možnost se s pomocí zraku, když mi pomáhal vidět ve tmě, zadívat na jejich nepochybně mohutné koně, kteří, jak jsem teprve tehdy zjistila, nebyli koňmi. Pokud jde o mé oči, lidé se mě občas ptají, jakého tvora zrak, že to vlastně používám. Jenže já upřímně ani nevím. Od kočky po sovy, ti všichni vidí ve tmě lépe než lidé. A to je to jediné, nad čím přemýšlím.
co mi poskytne nejlepší rozhled. Pamatovat si, který zrak patří kterému zvířeti, zapomněla bych i vlastní jméno. Každopádně, prohlédla jsem tmou a ti zapřažení tvorové byli ve skutečnosti trekoti. Říká se jim obživlé skály, prostě protože vypadají jako skála, vytesaná do podoby zvířete, v tomto případě koní. Tito dva měli krásnou, jeden našedlou, druhý tmavou mramorovou kůži, protkanou černými žilkami a odlesky z krystalu křemene. Viděla jsem je dříve v knihách a přijde mi na nich zajímavé, jak nedbale život imitují. Nemají nozdry, ani oči, ani náznak srsti vrytý do hladkého kamene. A uši sice mají, ale bez dutiny, dva plné kužely. A i ocas jim chybí. Viděla jsem sochy, které působily živěji. Jenže běžná socha vám ze špatné nálady neproboří stěnu domu. Trekoti jsou nesmírně vzácní, cenění pro svou neskutečnou sílu a výdrž. Ne už tak pro neohrabanost s tvrdohlavostí a v mnoha případech až ničivou neskrotnost. Vlastně jednoho takového je nejen nesmírnou výsadou, ale hlavně dvousečnou zbraní. Jsou to zvláštní tvorové. A pro tohle všechno je nemožné vidět dva perfektně vychované a navíc na vlastní oči. Hlavu mi proletěla otázka, zda to není jen sen. Ale jistě, že není. Ať už byl ten zahalený muž kdokoliv, rozhodně nebyl žádným obyčejným poutníkem. Snažila jsem se naslouchat, co se tam venku děje. Principál s oním mužem chodili podél maringotek. Pomyslela jsem, že nám měl v úmyslu pomoci z bahna. Jenže proč se mi potom slyšela vstupovat do jednoho vozu za druhým? Zvědavě jsem obcházela všechna okénka. Ale když se dlouho neukázali, šla jsem si sednout. Přesto nepřestávala naslouchat, což se brzy ukázalo neudržitelné, jelikož zvuky deště mě pomalu, ale jistě uspávaly. Dešťového polospánku mě vytrhlo zaklepání. Principál opatrně nakouknul a oznámil mi, že tu má hosta, který by si rád promluvil. V tu chvíli jsem schovala nejistotu za podezřívavost a pozvala je dovnitř. Principál poodstoupil a nechal onho zahaleného muže vejít. On sám dovnitř nevešel. Varoval mě, ať nezlobím, a na vše odpovídám, načež mě tu nechal samotnou s tímhle vysokým děsivým mužským, z nějž v pramenech strčela voda. Po zaklapnutí dveří si neznámý sundal kapuci a ukázal se být mužem okolo 40-50 let. Vlnité chaotické vlasy sem tam zdobila šedinka, mezi veselými vrázkami se objevovaly malé jízvy a pod hustým obočím se smály přátelské oči. Pohyboval se klidně, nevýhlužně. Vlastně působil vřele, jako dobrý host. A abych já byla dobrou hostitelkou, nabídla jsem mu posezení a čaj. Posadil se a s přívětivým úsměvem se představil jako Alastor Hakerat. Konverzaci ovšem začal dosti nezvykle. Doslechl jsem se, že i přes váš mladý věk jste zde jednou z nejdéle vystupujících. V tom měl samozřejmě pravdu. V posledních letech si všichni z původní party našli vlastní směr, vlastní cestu, tudíž většina osazenstva byly nově příchozí. Jenže co to mělo s čím dělat? Ani mi nedal čas nad tím přemýšlet. Důvěryhodná, ověřená časem a přitom mladá a zvědavá. To musíte jistě znát, tento cirkus a jeho účinkující lépe než všichni ostatní. Zaváhala jsem. No, to bych zrovna netvrdila. Vyptával se na naše rutiny, jak si tu žijeme, kde jsme posledně zastavili. Bylo to zvláštní, jenže principál to schválil, takže jsem pravdivě odpovídala. Jen jsem přitom opatrně vážila svá slova. V tiché chvilce, když přemýšlel, jsem položila své vlastní otázky. Co je zač, jak přišel k vychovaným koňským trekotům? A je tu šance, že ten jeho krkavec je ve skutečnosti pouze přeměněný kreat, tedy vlastně člověk? A co se vlastně snaží těmi otázkami zjistit? Kdyby mi to na rovinu řekl, možná bych mu mohla napřímo odpovědět a nemuseli jsme tu kolem sebe tancovat jako dvě housata. Šibalsky se pousmál a zeptal se mě, co já si myslím, že tu hledá. Vele, takže ať přijdu s čímkoliv, odpoví mi otázkou. Unaveně a trochu otráveně jsem vykoukla z okna
Hlava opřená na ruce mi neznatelně pokyvovala a náhle mě napadlo, jste tu kvůli té bouři. Ne kvůli pomoci, ale bouři jako takové. Ano, to muselo být ono. Přece jenom je pro ní vybaven. Navíc očividně nedělá nic pro naši záchranu, pouze se vyptává na zdánlivě nesouvisející otázky. Proč jinak by to dělal, že ano? Koutky se mu roztáhly do široka. Co za ní podle vás je, zeptal se. Došila jsem přičinění Forta nebo Sigona, jenže jak už jsem psala, je malá pravděpodobnost přichytit Sigona při vypisování onoho zákeřného kruhu. No a u Forta bych užívání moci vůbec nemusela poznat, i kdybych se dívala přímo na něj. Nejsem vědma a netuším, proč se tak úpěnlivě vyhýbáte vysvětlení. Nemůžete prostě říct, co se děje a co od nás potřebujete? Zeptala jsem se upřímně bezradně. Nemám nic proti hádankám, ale nesnáším, když někdo zbytečně mluví v otázkách. Obzvlášť, když jde o takhle důležitou situaci. Smířlivě se usmál. Ohlédl se a z nedaleké poličky vytáhl knihu pověstí a legend. Dobré počtení, nemyslíte? Řekl, když ji pokládal na stůl přede mě. Poté se s popřáním dobrého spaní vrátil do vlastní maringotky a než do ní nastoupil, zachytila jsem ve stínu pod kapucí ten jeho veselý úšklebek. Co tohle všechno mělo znamenat, pomyslela jsem si. Prolistovala jsem knihu, připomínajíc si každý jeden příběh. Pak jsem se ohlédla po zbylých knihách, které byly všechny na stejné brdo. Některé z nich dokonce obsahovaly stejné příběhy, samé pohádky a povídačky. V hlavě mi to šrotovalo. Má to nějaký písná nebo si se mnou jenom pohrává? A pokud se mi opravdu snaží něco naznačit, proč kolem toho dělá tolik tajností? A proč zrovna tato kniha? Dlouho jsem nad tím přemýšlela. Ve všech příbězích se vyskytovali velcí a slavní forti, sigoni i keráti, ať už čistokrevní nebo míšenci. Jejich dobrodružství a hrdinské skutky sepsané jako epické báje. Stejně jako v desítkách jiných knih, včetně těch, co tu mám já. Jen v této konkrétní knize se příběh téměř po každé točil kolem Est. Jenže nikde se přesně nepíše, co to ty Esty vlastně jsou. Zdá se, že dělají vše, co od nich autor potřebuje. Působí škody, poblouznění, pohromy, zmatení, zakletí. Navíc nikdy jsem o nich neslyšela v kontextu reálného světa. Sice už byla noc, ale nedalo by mi to spát. Proplížila jsem se tedy do skladovací maringotky a v krabici knih vyhledala stařičkou potrhanou encyklopedii. Vyhledala jsem ji pomocí svého nočního zraku. Při mihotavém světle svítilny se špatně hledá. Mohla bych si tak i do jisté míry číst, jenže už jsem měla unavené oči. Byl to dlouhý den. Proto jsem encyklopedii spolu s dalšími chytrými knihami sezbírala, abych si je mohla v klidu teple prostudovat za světla u sebe. Když jsem vykoukla s knihami v rukou, na střížce na protější maringotce číhal krkavec. Koukali jsme na sebe, zatímco nás oba zmáčel déšť. Po chvilce jsem se drze pousmála a zeptala se ho, čaj? Ale zmizel do noci. Vrátil se ke svému tajnůstkářskému pánovi. Pobavilo mě tohle jejich zvláštní, malinko děsivé chování. Přesto mě mírně urazilo jeho nevyslovené odmítnutí. No nic, byl čas podívat se, jaká moudra pro mě knihy mají. Listovala jsem tam a zpět, jako bych ani nevěděla o existenci obsahu na koncích knih. Přitom jsem mimo jiné narazila i na definice našich druhů a upřímně se nad nimi zasmála. Z toho, co se tu píše, bych se nedovedla nic představit. Každopádně Esty, jejich definice tu byla, ale s malou hvězdičkou. Esty jsou předměty, vyskytující se pod mnoha názvy v mytologiích celého světa. Jedná se o předměty s magickou, většinou zhoubnou mocí. V ději většinou plní funkci prokletých předmětů. Mnohé mytologie tvrdí, že Esty vznikají, když obyčejné očarované předměty ztratí majitele, ale ponechají si svou moc. To jsem se toho teda moc nedozvěděla. Přepadl mě pocit, že tu jen v paranoji plítvám časem. Starý pán a ten jeho krkaveci se mnou hrají. Nechávají mě pátrat ve slepé ulici, zatímco si sami třou ruce. Po této nic neříkající definici jsem raději knihy zavřela a šla spát.